Evropa 2. Ahoj, zrovna jsme tady u Lukáše doma, točíme nový písničky, akorát máme takový problém. Zlomil se nám stoj na mikrofon, takže jsme museli udělat provizorní řešení. Stoj na mikrofon. Mikrofon. Popfilter. Takže můžeme točit. Nahrej mi do hlavy svůj disk, říkej, jak slova z řádku číst, jak bejt jen další plagiát. Maximum muziky.